Můžeš. Bagr! Traktor! Boraze! Takže my vás tady všichni zdravíme u tohoto prvního videa na Bagr TV. Bagr TV je televize, soukromá televize, internetová televize, na které by se měli nahrávat videa. Ano, zdůrazňuji, měli nahrávat videa. A když se bude dařit, tak možná vydrží až do léta, pokud nás to bude vůbec bavit. Takže jsme se rozhodli, že uděláme takový trochu menší speciálek na začátek. Takže zde máme notebook. Snad to zdá každý. Tady tento notebook, jak již napovídají tyto klávesy, už něco za sebou má, například nejde obrazovka. Tak, teď si představíme, co je na našem notebooku. Speciálního. Tento notebook je speciální v tom, že je od pana Kloučka. Tady to speciálně upravené větrání pro lepší větrání je Biker Vola. A také částečně toto. Tato klávesnice to je částečně Biker Sák. A mají všichni. A následně ještě máme, kdybyste se dívali, proč s tím tak. Tady to je Biker Vola, vidíte. Dej sem tu baterku. Ups, ona hapada. Takže, a zde, ještě jste si této tajné sbírání nevšimli. Ale předtím náš green screen, 8 hodin práce. Náš laverský green screen. Který už nám asi 5krát spadl a dvakrát. Ale dneska spadne po třetí. Takže dneska to bude vypadat hezky. Takže dáme tak částečný buch. Základní kámen přelství je položen. Ups, mechanika hapala. Tohle svinstvo taky hapalo. Ups, Klouček nebude mít radost. Budeme za chvilku mrtví, takže to je první a asi poslední video od Krysáka a Krvoláka. Takže uděláme si zde anatomii notebooku. Toto je DVD mechanika. Zde máme klávesnici. Ještě víc. Už stačí, vole, Klouček nás zabije opravdu. Zde máme myč. Ještě pro jistotu druhé tlačítko, aby to nevypadalo. A kdybyste si nevšimli, toto je notebook z televize Nova. Jo, tak to vypadají notebooky, to jsou tam možná trochu méně kvalitní. Ano, my máme ale takže tady to je už trochu. Lepší, ještě si tady trošku pohrajeme, vidíte, počkat. Tak jako přijde Kloučák a řekne, kluci, mamka říká, že pro ten notěz máme vrátit. Tady je načítovaně napsáno Intel Core 2. A tady bylo, že prej je to Windows, to jsme radši odstranili kvůli autorským právům. Takže, teďko tady vylepšíme ještě větrání a potom možná. Do ruky. Takže. Ne tohle. Takže uděláme změnu kamery. Zde vidíte náš skvělý notebook. A teď napni. Notebook 3000. A já jsem Krvolák. A tady to je Krvolák tohle. Takže počkat, nejdřív, aby jsme nezničili obrazovku, to by Klouček už nevydejchal. Pozor! Do voka! Tak my tady necháme našeho specialistu na větrání chvilku pracovat a zatím se porozhlédneme zde po studiu. Zde je naše mechanika, kterou jste viděli před chvilkou. Zde je bordel, zde je druhý bordel, zde je třetí bordel. Tamhle se ještě větší bordel před naším green screenem, jak už jste mohli vidět. A takže potom tady je mechanika. Tady je temná chodba. A tady je židle. A tady je mrtvá krysa. Ano, takže já se opět vrátím k naší židličce, zde máme jednu. Počítejte s krysákem. Jedna klávesa, druhá klávesa, třetí klávesa, čtvrtá klávesa. Dobře, kašleme na to a asi se s váma nějakým způsobem... Omylem jsme vymátili touchpad, takže musíme zasunout.
A musíme vás informovat o našich dalších pořadech. Například Krysákova jedová chýše. Dále další pořad bude Zprávy ze stodoly, které bude k vidění s Krysákem a Krvolakem. ano, které budou před touto travičkou. A následně, jako zastáje. následně bude pokračovat pořád Deratačka a také pořád. Deratizér. No a to je asi všechno. Počkat, ještě poslední pořad. A to je herní pořad z tohoto notebooku. Jo, na tomto notebooku, této skvělé klávesnici, touchpadu, obrazovce a také větrání plus skvělé mechanice se budou natáčet skvělé herní pořady. Takže my se asi s váma rozloučíme, takže ahoj!